Michal Schlanger, chyběla mu podpora na zemi, krásně jsme hráli, ale pozor. Mínovka Barbarians, Styrzakrna, podívejte se, jak je hbitý, jak se dokáže najít prostor. A to je právě to, o čem jsme mluvili. Ta neuvěřitelná vyspělost hráčů, to prostorové vnímání. Nepustili jsme křídlo až do pětkoviště. Ale ještě není konec. Styrzakr, zpětná přihrávka. A podívejte se, jak rychle si Barbarians předávají balon. A je to pětka. Je to pětka, položí. 2013 získal bronz Crusaders. Slavného to týmu Super Rugby, za který nastupoval třeba Richie McCaw nebo Dan Carter. A pozor, jak jednoduše Barbarians prošli českou obranou. A je to další pětka v 29. minutě. Matt Fedes. V neděli mu bylo 25. Na hranici brankoviště už jsou Barbarians a vypadá to, že si připisují další pětku. Je to tak? Ta hra je vyrovnaná, nebo tak působí ve středu pole. Míček je tedy v pořádku. V současném rugby je trendem doslova pitvat tu aktuální kondici při tak vysoké úrovni a těch nárazech. No a to je, vypadá to, že pohodová další pětka pro Barbarians. Melanie Nanai, Novozélanďan. Já si myslím, že oni si udělali plán na celý týden, vlastně rozdělili si ty 3 utkání, jasně definovali, kdo kdy jak bude hrát, protože jsou to profesionální hráči, potřebují dopředu vědět, na jaký výkon se musí připravit a od toho se to celé odvíjelo, určitě nebude. Pozor, tady je nebezpečná situace pro český tým. Výborná skládka Žaluda, ale i přes... Tam byl takový nešťastný zákrok české obrany, určitě to ještě uvidíme. Quagga Smith toho využil. Perfektní odkop do volného prostoru Jirky Pantůčka. Můžeme se znovu dostat ze své půle, ale pozor na rychlý protiútok, na chybu při skládce. Zadák, Clayton Blomčes, podívejte se, jaký jednoduše prošel tou první obranou linií. No a Barbarians už si jdou pro další pětku. Útoková spojka Richard Mounga. A v tom je ten základ úspěchu. Další kop Roberta Di Preze. Teď ta pozice není vůbec jednoduchá. Ostrý úhel. Ale trefuje. Smetli All Blacks, kteří to vůbec nečekali. Dělali dětské chyby All Blacks v obraně, čekali v útoku a tak dále. Takže byla to radost se dívat a uvidíme, jak teď All Blacks se oklepou z téhleté prohry. Tenhle týden hrají v Itálii, o týden později ve Francii. Já myslím, že se oklepou. Teď se ale podívejme na další akci za 5 bodů Barbarians. Jenom rychle to dokončím, tam vlastně je důležité, že hodně víc kreativní, ale pozor, tady ten dlouze rozehraný a podívejme se, 2 přihrávky, je to na druhé straně. Tady to máme trošku otevřené, tu obranu. Němeček musí doběhnout pro míč, no a podívejte se, jaké problémy s tím měl. To není pozice, která by mu vyhovovala. Další pád. No a pohodlná pětka Richarda Moungy. To je několik zase smolných okamžiků na jedno. Zhodit balón, teď skvělá práce nejzkušenějšího českého hráče. Lehký pokop do 22, tak bude to další pětka, ano. Teď už se soupeř tou hrou baví, viděli jsme, že sice měl prostor pro ty ruce, ale byl tam lehký kop. Nepředvedli to, co by chtěli, takže čekali jsme, že bude vysoký tempo, ale jako nepřipravili jsme se dostatečně. Jako nestačí 2-3 týdny o tom přemýšlet, jako asi 2-3 roky možná přemýšlet o tomhle tempu. Z hráčů, protože se začali ještě stavět do toho posledního mlýnu. Tak je konec. Vysoká porážka, ale už v té kampani, která lákala diváky do hlediště, tak se mluvilo o tom, že víme, že nás spláchnou, ale stejně se budeme... Ještě musíme připomenout, že v 99. přijeli do Česka. Zaslouží český národní tým a je to pro nás snem. Já bych chtěl, aby jsme se jednou dostali do fáze, že když bude hrát národní tým, bude takováhle návštěva fandit českému.